Takže v rámci 150. výročí narození jednoho z geniů světové architektury Josefa Hofmana Rodáka z Brtnice na Vysočině jsme připravili malý fokus současného stavu jeho architektonických realizací v České republice. Snažíme se ukázat, že o některé je dobře pečováno, některé jsou v poločase rozpadu. Ale upozorňujeme na to, že český stát se ne moc dobře stará o stav své architektury. V České republice jsme na památku Josefa Hofmana tak trošku zapomněli, zejména v druhé polovině 20. století. Ale je nutné si ho připomínat. Společně s Adolfem Loosem patřili mezi nejvýznamnější protagonisty nového hnutí, nových přístupů v architektuře. A Josef Hofmann patří mezi ty, kteří si nedokázali představit architekturu bez interiéru. Tady tomuto přístupu se říká Gesamtkunstwerk. Spojování architektury, interiéru, komplexní navrhování domů, včetně nábytku, dokonce i třeba textilí. Takovýto dokonalý interiér samozřejmě doplňovalo i další umění a Josef Hofmann spolu se všemi svými přáteli utvářeli dobu, na kterou dodnes velmi rádi vzpomínáme. Tak na Josefa Hofmana, jedno ze světových architektů, kteří se narodili v České republice.